co v životě máš doteď, je výsledkem toho, co pro to všechno děláš a kým jsi, co si o sobě říkáš a jak o sobě smýšlíš. Tak to prostě je. Jde to ale změnit, stačí opravdu málo, jen si dát 10 minut denně a pravidelně meditovat. Pokud máš přesvědčení, například já to takto mám a přesto nejede vlak, tak je logické, že budeš mít stále stejné výsledky. Když si vybuduješ zpět svá pozitivní přesvědčení, tak to, za koho se považuješ, je to, co ti udělá jiný výsledek v životě. Já jsem Růžena Janská a ještě nedávno jsem na tom byla fakt blbě, když jsem ve vězení pomýšlela na sebevraždu, byla jsem na dně, v dluzích a myslela jsem si, že se z toho nevyhrabu. Ale rozhodla jsem se, že už tak to ne, že je na čase si konečně plnit své sny a žít úplně jinak. A pomocí právě transformace myšlení se velmi rychle změnila moje životní situace a stala se ze mě úspěšná podnikatelka, vydělávající přes 100 000 měsíčně v té době. Nejsou totiž vyvolení. I ty můžeš zažívat úspěch, prosperitu a hojnost a mít vše, co si přeješ. A právě teď ti chci pomoct a daruji ti programy v hodnotě 15 000 korun jen tak. Vnější úspěch totiž začíná uvnitř. Tak mrkni na odkaz, co pro tebe mám.